Já jsem poslední dobou studovala takové téma, o které se chci podělit s vámi právě, a to je, že to chci napsat, způsob smýšlení, našeho smýšlení. Bude se to týkat hodně toho, jakým způsobem smýšlíme a jak moc velký dopad to má na náš život. Ale bude tam toho spoustu. Začneme v Koloským 2, 8. verš. Tam Pavel píše Koloským, že zřejmě, že je to Koloským. On tam nikdy osobně nebyl, v těch prvních verších říká, že jako jim píše, že se chce ubezpečit, že znají tu pravdu. A v 8. verši, Koloským 2, 8, takový zajímavý verš. Dávejte si pozor, píše jim Pavel, ať vás někdo neodvede jako zajatce skrze filozofii. Prázdný svod podle lidské tradice
podle živů světa a ne podle Krista. Jako tady se ten verš jsem přeskakovala, to dříve jako, jako filozofie, to jako se nás nějak jako netýká, nebo jako co filozofie. Když se řekne filozofie, tak si představíme, co nějaký Sokrates nebo Aristoteles nebo takový tí, že? Plato, takový školy, co známe. No, ale takže jsem to vždycky tak přeskakovala ten verš, jako, že to přece jako filozofie, to přece není nic, co my bychom řešili, jako křesťané. No, ale to tam jako, to úplně takhle není. Pavel jim říká, ať si dávají pozor. Už tady to dávíte si pozor, když byste šli do slovníku, podívali jste, co to znamená. Tak to je, buďte velmi ostražitý jako v bitvě, jako ve válce, jako v boji. Dávejte si dobrý pozor, ať vás někdo neodvede jako zajatce skrze filozofii. A ta filozofie tady není nic jiného, kdybyste si to řecké slovo prostudovali, co to znamená, že je to způsob smýšlení. Způsob, jakým se díváme na svět, jaký máme pohled na svět. Jo. To je ta filozofie, není to ten Aristoteles a takové věci, ale je to obecně, je to způsob, jakým přemýšlíme. Takže, co tady Pavel říká, aby vás někdo neodvedl jako zajatce skrze filozofii, neboli můžeme si říct skrze způsob, jakým smýšlíte, prázdný svod podle lidské tradice, podle živů světa a ne podle Krista. Ten zajatec, nebo ať vás někdo neodvede jako zajatce, jakože vás tak jako ve válce, že vám někdo může prostě vás odvést nebo ukořistit, zebrat vám jako tu kořist, to, co máte. To se nám může stát právě skrze způsob, jaký přemýšlíme, skrze tu filozofii. Přemýšleli jste nad tím někdy, proč, když se lidem dějí stejné věci, každý na to reaguje jinak? Volby, řekněme, volby v politice, jeden výsledek, jedni se radují a druzí jsou spolupé zdrcení totálně. Nebo jakýkoliv jiný příklad, je prostě stane se člověku nějaká věc a dva lidé na něj budou reagovat úplně jinak. Proč to je? Protože každý má jiný způsob toho přemýšlení a dívá se na to jinak. Takže každý máme vlastně, podle tohohle každý máme nějakou svoji filozofii nebo i způsob toho přemýšlení a jak reagujeme na věci. A ve světě svět by nám řekl, že vlastně to je něco externího, co nás ovlivňuje, ale Bible to takhle nemluví. Vždycky to, co se nám děje, je výsledkem našeho přemýšlení. A ukážeme si to na mnohých verších. Takže máme si dát pozor, aby nás někdo nesvedl jako zrádce skrze myšlení, skrze způsob našeho myšlení. A takhle to je cesta, jakou se Satan může dostat k nám a zebrat nám něco ukořistit skrze způsob, jakým přemýšlíme. Když nepřemýšlíme podle Krista, ale podle nějakých lidských tradic, podle nějaké lidské nauky. V Markovi 7.13 se píše, že lidskými tradicemi my anulujeme nebo rušíme úplně Boží slovo. A teď třeba vezmeme si i optimista a pesimista, někteří lidi jsou optimisti, to je všechno ta filozofie, to je ten způsob, jakým přemýšlí. Postavíte je před naprosto totožnou věc a optimista se na to samozřejmě dívá lépe optimisticky než ten pesimista a přitom čelí stejné věci. Čím to je dáno? Zase je to tím způsobem, jakým přemýšlíme. A v přísloví 23.7 ne každý překlad je stejný, tam se to hodně liší, je napsáno, jak člověk přemýšlí ve svém srdci, takový je. Takže to, jak my přemýšlíme, tak tím my si vlastně tvoříme svůj život a tvoříme svou budoucnost. Takže myslím, není moc odvážné říct, že to, jak vypadá dneska můj život, náš život, tak to je výsledek celého toho našeho přemýšlení. Souhlasili byste s tím? Že to není, že okolnosti nás takhle sformovaly a proto já takto přemýšlím, no to je naopak. To, jak já přemýšlím, tak tím si budu
číslo 23.7. Jak člověk přemýšlí ve svém srdci, takový je. Možná jiný překlad říká, máte to někdo? Jak člověk v duchu přemýšlí, myslím, že je. Jak člověk v duchu uvažuje, tak takový ve skutečnosti je. 23.7. Takže když nezměníme celý způsob svého myšlení, tak nám vlastně tak jako nám nepomůže nám, když budeme vyznávat první metodu 24, jsem uzdraven ramen Ježíše, ale pokud celé naše myšlení je nemocné a my jsme jako učení, že celý život, že prostě máme špatné a nemocné myšlení, tak nám nepomůže ten verš. My ho musíme použít k tomu, aby jsme změnili ten chod, celý ten způsob svého myšlení. Příklad. Genetické nemoci takový častý jako příklad. Když vám v rodině řeknou, a to měl dědeček, pradědeček měl rakovinu něčeho, takže to má. To budeš mít i ty, protože ty měl pradědeček, dědeček, tatínek, a ty to budeš mít taky. A co v nás to může způsobit? Tak náš způsob našeho myšlení může být, no tak já taky, protože oni všichni, takže já taky. Takže my vlastně očekáváme, že budeme stejně nemocní jako oni, že předčasně zemřeme jako oni. Špatně. Tím proto musíme změnit způsob svého myšlení a ne poslouchat tady ty genetické věci. Nebo chřipkové období, to úplně jako přesnáší. Je chřipkové období. A takže co? Jako, takže já vlastně mám očekávat, že automaticky budu nemocná, co jsem v lékárně a jasně, že budu nemocná, už se dívám v televizi. Jo, takže to, že jako svět nám řekne, zpráva, že je chřipkové období, tak co se stane v našem smýšlení? Podřídím se tomu, jo, tak asi budu nemocná. A nebo se tomu zepřu a řekne, že to není takové období, jako já to nevidím v Biblii, že by tam bylo, že by jako Boží slovo teda fungovalo, kromě chřipkového období to jako nefunguje, že to jako nic takového není. To je jako by Boží slovo někdy fungovalo, ale jindy zase ne, nějaké výjimky. A Boží slovy nejsou pod čarou, jsou pod čarou, ale jsou poznámky. Ale není tam žádné malinkým napsané už vás uzdravil, ale kromě a vyjmenované, jak máte ty smlouvy, jako různé pojišťovací a úrazové, jak máte ty úrazy vás na to pojistí, na tuhle nemoc nebo úraz, ale dole tam jsou pěkně malinký výluky, kromě závažných onemocnění. Nic takového v Biblii není, prostě ta pravda je, že se zahrnuje všechno. Byli jste uzdraveni bez výjimek, nula výjimek, žádný, nemusíme se bát. Byli jste uzdraveni vždycky, ne kromě křivkového období, prostě je to všude, vždycky, všechno, bez podmínek. Je to čisté to slovo, nejsou tam žádné ale. A to přísloví 23.7? To by to nepasuje. No, já vím, že v jednom českém překladu to vůbec nepasuje. A myslím si, že v CSP, jaký máte? 21. Počkejte, já to najdu, jestli jsem se nesepla o veš, ale myslím si, že ne, já to teda mám zaměštěný vždycky, ale... Ve studijní je to řekla, tam to je, no, počkej. Tak, přísloví, dobře, když jste to řekla. Třeba si je přece duše vypočítáno, ale to máš vždy, asi. No, to je jenom, když se podíváš na další překlady, tak... 23.7. Tak já mám třeba CS, ale já vím, že v jednom překladu to je úplně jiné, že tam vůbec nic takového není, no. Ale CSP, studijní překladu, už je v českém. Královština je zase dobře. Vždyť jak v duchu uvažuje, takový opravdu je. Já nechci hádět jiný překlad, ale vím, že v tom jednom to tam není vůbec nic takového. Že člověk vůbec, jak kdyby to nebylo ten verš. V angličtině je, jak člověk přemýšlí ve svém srdci, jak smýšlí, tak takový potom je. No, je jeho CSP, český studijní překlad, vždyť jak v duchu uvažuje, takový opravdu člověk je. Takže pro mě to je 20, ty překlady ostatní by měly být takové podobné, více na mě. Ono vždycky záleží na tom, jak se na věci díváme. Když máme to jednou na nastěnce, myslím, tam je takový nějaký citát, tam bankář dala, že vždycky záleží na pohledu, na jakým se díváme na věci. My můžeme, když se na ně díváme z Boží perspektivy, tak Bůh může říct cokoliv, co ďábel udělal, a promění to bude. Amen. Takže můžu z toho být pozitivně, i když se mi dějí negativní věci. Prostě tady to je ten způsob. Zvenku, jako externě.
podstatě není vůbec nic, co by mi mohlo ukrást pokoj, radost, vítězství, uzdravení. Nic zvenčí mi to neukrade. Záleží jenom na tom, jak přemýšlím. A zase bych mohla odkázat přísloví 23.7. Záleží na tom, jak v duchu uvažuji, jaké je moje smýšlení, tak takový opravdu člověk je. A ne, že tam ta okolnost, kdybych měla tamto, nebo ono, nebo kdybych žila v jiném státě, nebo toto, tak potom budu přemýšlet jinak. Ne, to je naopak. To naše přemýšlení není důsledkem tady těch. My si určujeme tím přemýšlením, jaký ten život, náš život bude. Další verš k tomu, na tohle téma, Římanům 12.2, to znáte. Když chceme změnit, listujte si ten verš, já vám mezi tím budu něco říkat. Když chceme změnit způsob svého smýšlení, teda tak jinak, když chceme změnu, tak musíme změnit způsob svého smýšlení. To je jinými slovy i v těch Římanů. A na dva, to víme. Máme, že se máme obnovovat, proměňovat obnovu své mysli a nepřipodobňovat se tomuto světu nebo věku. A doslova tam je, v tomto nepřipodobňujte se, tam je, nebuďte tlačeni do formy nebo do formiček tohoto světa, když proměňujte se obnovou své mysli. Takže jak zakusím změnu ve svém životě, když chci nějakou změnu, tak musím změnit způsob svého přemýšlení. A zase se můžeme odkázat na to, když mám jenom jednu informaci, 1. Petr 24, jeho hraveme se uzdravme na Bože, nebo Bože uzdravně, ale měníme způsob svého smýšlení, celého svého přemýšlení. Musíme nechat, ať ten jeden verš by byl, ať nám začne měnit celý způsob smýšlení v každé oblasti našeho života a tehdy zakusím změnu. A znovu to tak řeknu z přísloví 23.7, že můj život, nebo tvůj život je dnes takový, jakým si přemýšlela celou tu dobu, přemýšlela dosud. Takže ty to můžeš změnit, ten svůj život, změnou způsobu, jakým přemýšlíš. Když budeme přemýšlet jako ostatní, tam venku lidé, a řekneme si, tak ale já jsem jenom člověk. Nebo já jsem jenom člověk, jsem hříšník spasený milostí. A nebo jsem dobrý morální člověk, přece jsem hodný, nic nedělám. Tak pak budeme mít stejné výsledky, jako ti lidé ve světě. Já přece, tak jak tady Anča zmínila, jsem měla hodně taky na srdci, já nejsem jenom člověk, 1/3 je mě, je Duch Svatý. Takže já nejsem jenom člověk a nejsem omezena přece jenom na to lidské. Když se takhle vidíš, že jsi naplněný nad přirozenou Boží mocí autoritou, tak vidíš, že nejsi jenom člověk, že nejsi omezený jenom tím lidským. Když bychom si to mysleli, já jsem jenom člověk a já jsem jenom jako takový ten malý, jo, a nevidíme se jako naplnění nad přirozenou Boží mocí autoritou, no tak pak nám doktor řekne nějakou kladnou zprávu a jenom žalkovinu a umřeš. A mimochodem, žalm 118, neumřu, budu žít, záleží k čemu nám čívám. Tak ta rakovina sama sobě není problém. Není problém stát rakovinu z vašeho těla, je problém, že se z vaší mysli, ne jako z vaší, ale z myslí některých jako lidí, jako obecně mysli. Je nevylečitelná rakovina, jenom pro lidi, kteří neznají Boha, je nevylečitelná. S Bohem není nic problém, pokud ty si nemyslíš, že to je problém. Pokud ty si myslíš, že to je těžké, tak pak to smýšlení zastaví Boží moc. A takto se tě Satan obere o to, co ti Ježíš dal. A zase jsme v Koloským na začátku, jak jsem řekla, Koloským 2.8. Satan tě může obrat o to, co ti Ježíš dal, jak? Skrze způsob, jakým přemýšlíš. Že ti tam bude zasévat, že nebudeš proměňovat se obnovou své mysli. Že nebudeš neustále měnit a přizpůsobovat své myšlení Božímu slovu, tak Satan ti může zasévat, můžeš se nechat obrat o to, co ti Ježíš dal, jak? Skrze způsob, jakým přemýšlíš.
Já jsem jeden člověk. A doktor říkal, že mám rakovinu. A že je nevyléčitelná. A to už jsme zase bych se opakovala. Není je nevyléčitelná pro toho, kdo nezná Boha. Nebo dobře, je problém rakovina, pokud pokud mám z toho strach, pokud mám obavy, pokud se tím trápím a zžírám, pak je to problém. Ale rakovina jako taková není problém. Když vím, že nejsem jenom člověk, řetina, Duch Svatý, mám nadpřirozenou Boží moc a autoritu a můžu jednat nad tím, co je pro člověka nemožné. Takže když to je vlastně naše smýšlení nás může zabít. Je to tak, jo? Tím, to, jak přemýšlíme, nás může buď může mít svobodný život, anebo nás to taky může zabít. Takže když přemýšlíme správně, Boží moc může proudit v našem životě. Další verš, 2. Petr 1:1. Se přiznám, když jsem četla některé listy jako apoštolovy kusy, tak jsem přeskakovala ty první dva třeba, vždycky jako pozdravěno, je Petra apoštola to. Tak jsem tomu nikdy nevěnovala pozornost. Ale tady vám ukážu, nepřeskakujte ty první verše, je tam toho hodně. 2. Petr 1:1. Šimon Petr, otrok a apoštol Ježíše Krista, těm, kdo dostali stejně vzácnou víru jako my, jak spravedlností našeho Boha a zachránce Ježíše Krista. A pak je mluvila a pokoj. A přesně tady to jsem si přeskakovala, jo, to první dva. A takže teď to nepřeskočím. Znovu první verš. Šimon Petr, otrok a apoštol Ježíše Krista, těm, kdo dostali stejně vzácnou víru jako my. Jakou víru měl Petr, když si to tak promítneme jeho život? Máte nějaký tam přípek, když kráčel po vodě? Petr měl takovou víru, že mohl kráčet po vodě. Petr měl takovou víru, že zkřísil z mrtvých Dorkas. Zkřísil z mrtvých. Petr měl takovou víru, že když procházel, tam kudy procházel, tak když jeho stín padl, ty lidi byli pozdraveni. Takovouhle víru měl Petr. A on říká, tohle píše těm, kdo dostali stejně vzácnou víru. To znamená, my jsme ti, kteří jsme ji dostali, jo, ještě dostali, ne, že jsme se zasloužili, že jsme ji dostali, víra je dar. A on to píše nám, kteří jsme dostali tu stejně vzácnou víru, jako má ale on. A když řekne, já to ne, to já jako nemám takovou víru přece. No tak si vytrhněte toho 2. Petra teda z Bible, protože to tím pádem není psáno vám. Protože to je psáno těm, kteří mají, dostali, kteří dostali jako darem stejně vzácnou víru jako my. Takže jestli jako nemáte, tak si to vytrhněte z Bible toho 2. Petra, protože to není pro vás tam psané tím pádem. Takže my máme stejně vzácnou víru, dostali jsme ji darem. A 2. verš. Milost a pokoj, kež se vám rozhojní, jak? Poznání. Nebo jiný překlad, skrze poznání. Tady mi to tak jako říká, že když nemám poznání, nemám tu znalost jeho, tak potom můžu mít nějaký problém. Nebo když mám nějaký problém, tak to může být problém v tom poznání, v té znalosti, že mi chybí to poznání. Pokud, tady je napsané milost a pokoj, když se vám rozhojní v poznání Boha a Ježíše. Takže pokud mi schází pokoj, pokud nemáš pokoj, tak tam bude, tak tohle proč? A já řeknu krásný verš na to, úplně nevodu. Izajáš 26:3. Tam to zase hodně se liší od překladu, ale no, najdeme si to první. Izajáš 26:3. Ano, Izajáš.
mám CSP, český studijní překlad říká, mysl upevněnou v tobě budeš střežit dokonalým pokojem, protože tobě důvěřuje. Myslím, že Komenka nebo 21. říká, stvoření opírající se o tebe chráníš pokojem, pokojem neboť v tebe doufá. To mě tak úplně jako nic to neřeklo, když si vezmu jiný překlad. Ještě v anglickém se píše, ty, jejichž mysl je upřená na tebe, udržíš v dokonalém pokoji. Něco podobného CSP. Mysl upevněnou v tobě, když si rozkliknu to, tak je tam toho, kdo je pevné mysli, to je mysli pevně zaměřené jistým směrem, upruté Bohu, toho budeš střežit dokonalým pokojem. Zase, když si rozdělím to slovo pokojem, tak to je hebrejský pokojem pokojem. Takže nějaký jako pokoj na druhou, nebo? Mysl upevněnou v tobě, pevně zaměřenou k Bohu, budeš střežit dokonalým pokojem, protože tobě důvěřuje, na tebe spoléhá. Když nám teda chybí pokoj, když nemáme pokoj v nějaké situaci, tak je to proč? Protože má mysl, není upřená na něj. Tady je to pro mě jasná rovnice. Když má mysl pevně upřenou na něj, rovná se, budu mít dokonalý pokoj. Když nemám mysl upřenou na něj, tak mi chybí ten pokoj, nemám dokonalý pokoj. Tady je zase nula výjimek. Mysl upřená na tebe, rovná se na Boha, rovná se dokonalý pokoj. Bez výjimky. Věřím tomu, že můžeme mít dokonalý pokoj v jakékoliv situaci. Úplně v jakékoliv. Musíte mi říct nějakou, kde nemůžeme mít dokonalý pokoj. Pavel a Silas ve vězení, že třeba. Žalářili si o hlavu, modlili se, uctívali. Takže jenom chci říct, že zase není žádná výjimka nebo žádná výmluva, proč bychom neměli mít dokonalý pokoj, když máme svoji soupřenou na něho. Je to jako rovnice, rovná se, budeme mít dokonalý pokoj a dokonalý pokoj můžete mít v každé situaci. A řekne, já tomu nevěřím, protože tam to a ono a je tam těžké. No, tak to pro tebe nebude fungovat, když tomu nevěříš. Věřím tomu, že můžeme mít dokonalý pokoj v jakékoliv situaci. Stejně tak, jako můžeme chválit Boha v jakékoliv situaci. Nádherný žalm 34, první verš. Žalm 34, 1. Dvojka to je v češtině, takže 2. V každém čase bude dobrořeči Hospodinu. V mých ústech bude ustavičně jeho chvála. Takže v jakékoliv situaci můžu mít dokonalý pokoj, pokud bude moje mysl upřená na něho. V jakékoliv situaci můžu chválit Hospodina. Tady se to píše. V jakékoliv situaci se můžu radovat. Ne můžu, musím, máme přikázání se radovat. Ne doporučení, máme příkaz, radujte se Pánu vždycky, kde to je. Filipským 4.4. A dokonce dvakrát. Už dvakrát, nevím, tak asi to bylo natolik neuvěřitelné, že to zopakoval. Nebo si lidi řekli, tak jako, tak to určitě nemyslí. A on to řekl ještě jedno. Opravdu se radujte v každé situaci a je to příkaz. Máme se radovat v každé situaci. Takže když chceme pro sebe udělat to nejlepší, radujeme se v každé situaci, můžeme mít pokoj v každé situaci a můžeme chválit v každé situaci. A tohle všechno formuje a mění ten způsob našeho smýšlení a vnímání čehokoliv, co se kolem nás děje. To je způsob, jakým bychom se měli dívat na ty věci. Z Boží perspektivy. V Janovi 16.33 je napsáno, ve světě máte soužení, řekl Ježíš, ale buďte dobré mysli, já jsem přemohl svět. Tak
říkat, že nemáme výmluvu se neradovat. Ať máme spoustu důvodů, ano, najde se to na důvodu, ale nemáme žádnou výmluvu, protože když se zaměříme na to, co nám dal Bůh, na to všechno úžasné, co nám Bůh dal, natolik se na to můžeme zaměřit, že ty naše problémy se smrsknou, se srazí, a když budeme mít tu perspektivu, že na tom nezáleží vlastně. Po té, co si uvědomíme, co úžasného nám Bůh dal, tak si řekneme, na tohle to je příliš malinké, na tohle nezáleží. Vždycky vyhraju, tak jak tak. Prostě vždycky jsem vítěz. I kdybyste si vzpomněli na nejhoršího, co se může stát, tak co, tak vám to trochu máte rakovinu, že umřete. I kdybyste teda umřeli, tak co, tak vyhrajete zase. Jste doma u Pána, zase vyhrajete. Když budete, tak budete oslavovat Hospodina, že máte svědectví, že vás Bůh uzdravil. Takže vyhraju tak, jak tak. Nemůžu prohrát. A jak Ježíš říká, ve světě máte sloužení, ano, budete mít, ale schopte se, buďte dobré mysli, protože já jsem přemohl svět. A vrátíme se zpátky do toho 2. Petra, jsme četli verš 1 a 2, skáču mě, 2. Petr. Tam jsme si řekli, že jsme dostali stejně vzácnou víru jako Petr, řekli jsme si, co všechno Petr byl pohodě, s tím uzdravoval lidi, takže máme stejně vzácnou víru jako on. Řekli jsme si, že se nám milost a pokoj rozhojní skrze poznání, je moc důležité skrze tu znalost, skrze poznání. A ve 3. verši jeho božská moc nám darovala všechno, čeho je třeba k životu a zbožnosti, a zase jak nám to darovala? Skrze poznání toho, který nás povolal. Takže je to zase skrze znalost. Jeho, že já budu znát jeho. Když mám nějaký problém, tak asi mám problém nějakých té znalosti a měl bych se podívat, co o tom Boží slovo říká. A tak to tě Satan může okrást, že ti může do tvé mysli, do tvého myšlenkového procesu zasévat ty věci, aby skrze způsob, jaký přemýšlíme, tak se můžeme nechat okrást. Tak jak už jsme řekli, když člověk chce změnu, musí změnit způsob svého smýšlení. A já myslím, že když máme správné smýšlení, tak víra potom automaticky je to takový jako vedlejší produkt toho správného smýšlení. Ale když posloucháme více svět a lidské, co se děje ve světě, tak to naše myšlení pak nemůže být správné. A co číslo 23.7, pořád budu opakovat, zapamatujete, jak člověk přemýšlí ve svém srdci, takový je. Někdy máme problémy, protože dovolíme, aby nás ten svět a ty znalosti ze světa, zprávy ze světa, aby nás ovlivnili v našem smýšlení více než slovo. Tak pak se zakládáme na problémy. Doktor řekne, že zemřeš, Žalm 118, 17. verš. Nezemřu, ale budu žít a budu vypravovat o Hospodinových skutcích. Svět říká, že je těžká doba ekonomicky, jo? Tak si to dneska zaktualizujeme. Tam musíš, tam energie a to víte všechno od covidu, teďka energie, ta drahota, to říká teďka svět, jestli čtete zprávy a necháváte se více ovlivňovat tím, co je ve zprávách, než tím, co říká slovo, tak pak se zaděláváme na ty problémy. On nic takového neříká. Filipským 4.19. Můj Bůh zaopatří každou vaši potřebu slavně v Kristu Ježíši. Takže kterým směrem se vydám? To, že ty zprávy říkají, že ty energie, to vyplynou, ta elektřina, to potraviny, všecko, tímhle se necháváme více ovlivnit, anebo se necháváme více ovlivnit, že opět v Božím slově nejsou výjimky. Bůh, můj Bůh vždycky zaopatří každou moji potřebu slavně v Kristu Ježíši. A ne v energetické krize, to tak zase není. Taky jsme si říkali to příklad v době, no kromě, anebo kromě recese 2008, kromě COVID, kromě dnešní energetické a jiné krize a inflace. Přece v Božím slově nejsou takové věnky, tam Bůh neříká, že něco takového by bylo, nebo že bychom tím měli trpět nedostatkem, protože teď bude recese a teď je krize a teď nic. To jako tohle smýšlení nás zase tímhle smýšlením nás Satan může okrást o to, co nám Ježíš dal. Takže udržujeme si to svoje smýšlení pořád. Bůh je stálý, to je prostě konstanta. Můj Bůh zaopatří každou moji potřebu ve slávě v Kristu Ježíši.
A když ti to vadí, a je to pořád kolem, tak tady nečti, protože je to slovo. A nechaj se ovlivnit víc tím slovem, než tím, co říkají ty zprávy, protože tam toho negativního já čas. Takže tady ty zprávy. Problém není v tom, jaká je dneska doba, ale jak, nebo co se dneska po nás děje, ale jak to zpracováváme, jakým způsobem přemýšlíme. A když to spojím s tím Koloským 2.8, tak tady vystává otázka. Díváme se na to skrze filozofii nebo způsob tohoto světa, anebo skrze filozofii nebo způsob myšlení slova Božího. My všichni máme filtr, jakým se díváme na svět. Kdybyste si dali na brýle třeba, nebo spodíle přes nějaký foťák a dali tam nějaký filtr, třeba červený filtr, budete vidět červeně, modrý, budete vidět všechno modře, zelený a takhle. A my všichni máme právě nějaký filtr, skrze který se na ten svět díváme. A teď právě záleží, čeho jsme plní, čeho je plné naše smýšlení, a tak my budeme vidět ty lidi kolem sebe, ten svět kolem sebe. Já se třeba často modlím, Pane, dej mi svůj pohled na lidi, na svět, na dnešní den, sama na sebe, dej mi svůj pohled, já to chci vidět tvýma očima. Chceme to vidět filtrem Božího slova, nechceme vidět přes filtr tohoto světa. Když bychom přemýšleli tak jako většina lidí vlastně, že jsme jenom takový ti hříšníci, spasení milostí, nějak to už teda doklepu, jakože, a nevidíme se, nepřemýšlíme, že jsme naplněni nad přirozenou Boží mocí a autoritou, že mám v sobě nadpřirozenou Boží moc a můžu dělat nadpřirozené věci, že nejsem limitovaná jenom na to lidské, co je možné člověku, tak potom tím změníme způsob svého smýšlení. Je divný, bylo by divné, kdybychom jsme spaseni, Bůh žije v nás a my říkáme, všechno je možné tomu, kdo věří. Tohle všechno známe, všechno tohle znalost známe a přesto to nemění způsob, jakým čelíme problému. Čelíme problému stejně jako náš nespasený soused. Máme stejné nemoci, bojíme se stejných nemocí, máme stejné obavy, stejný strach, máme stejnou chudobu jako náš soused, tak je to špatně. Protože my máme úplně jiné postavení a máme mít úplně jiné smýšlení než náš nespasený soused. A jak říkala Maruška, my tím potom jsme pro ně velkým svědectvím. Tím, že nebudeme sdílet jejich obavy a jejich strachy a energie a stěžovat se na tohle všechno, ale my můžeme dát úplně jiný pohled, úplně jiný způsob smýšlení, který oni zřejmě z toho budou pak, protože nejsou na to zvyklí. Oni jsou spíše zvyklí, že jim přitakáme a jo, ten plyn, a to je strašný, dále přijímám toto. Ale my jim nemusíme přitakávat, my můžeme začít měnit, my můžeme ukázat, jakým způsobem smýšlíme my. Oni z toho zřejmě budou v šoku, ale to je ten způsob smýšlení, který nás dostane úplně někam jinam. Chceme jiné výsledky, tak musíme smýšlet úplně jinak. A nemusíme s nimi souhlasit, že je to všechno špatný a nemocí a chudba takhle. My máme být přemožitelé. Žádná zbraň namířená proti nám se nesetká se zlem. To je Izajáš 54:17 a tam se nepíše, že žádná zbraň nebude. Žádná zbraň sformovaná proti tobě, ona bude sformovaná, ona bude vyvinutá, ale tam se píše, ne, že nebude existovat, nebude sformovaná, ale že se nesetká se zverem. Žádná zbraň namířená proti tobě se nesetká se zverem. A každý jazyk, který proti tobě povstane na soudu, ty usvědčíš. My jim musíme tohle ukázat. Já jsem vždycky nahoře a nikdy ne dole. Jsi hlava, nejsi ocas, jsi přemožitel. Budeš vždycky stoupat výš a nikdy neklesneš níž. Tohle je ten způsob, jakým my máme přemýšlet a dávat to i na jeho, i těm nespaseným sousedům. A když se pak někdo, ten soused třeba nespasený, se zeptá, jak se mám, jak se máš? No, víš, sousedé, za současné okolnosti, no víš, ne, je ta elektrika, to je, no, ale tak jde to. Tak jak za současné okolnosti, my nemáme být pod okolnostmi, my máme
máme mít nad těmi okolnostmi. A zase to je způsob, jakým my ukážeme, ne, já se nepoddávám do formiček a forem toho světa, jim ukážu jiné smýšlení. Takže tím způsobem našeho smýšlení, vlivněte sousedy, ale sami si tvoříme tu svoji budoucnost. Úžasné písmo, 2. Korinským 4.17, tam nás, 2. Korinským 4.17, ukážeme si to na příkladu Pavla, jakým způsobem smýšlel on, určitě jste tuhle část někdy slyšeli, a jak se můžeme inspirovat Pavlem, jak on se díval na věci, jaký on měl filozofii neboli způsob myšlení. 4.17. To naše nynější lehké soužení nám totiž působí nesmírně veliké břímě věčné slávy, když nehledíme na věci viditelné, ale na neviditelné. Neboť viditelné věci jsou dočasné, neviditelné však věčné. Tak, opět pokračuju v tom našem způsobu našeho smýšlení a podíváme se, jak o tom smýšlel Pavel. 2. Korinským 11 je seznam všeho, co bylo ten Pavel musel protrpět, že byl nahoře, tam ztroskotal, tam ho kamenovali, tam ho šlo o život, tam hladověl a nevím co všechno. Měl neskutečně problémů, jestli si je chcete přečíst, je to 2. Korinským 11, čím všim prošel. A přesto říká, a to všichni určitě slyšeli, a to lehká soužení, takže jako si říkám, jakým právem, nebo co mě ospravedlňuje k tomu říkat si, a jak těžké je mé břemeno, a jak těžká je má situace, protože asi nemáme na Pavla, že jo, asi tam asi jsme nebyli, a přesto on to vidí z té boží perspektivy a říká, to je lehké soužení, no, to nic není. Tak se můžeme trošku srovnat a říkat si, no tak já se mám hodně dobře. Pavel to vidí jako lehké soužení, lehké utrpení. Jako lidé mají, asi jste si všimli v životě, jako takovou zálibu, takový koníček ve zvětšování svých problémů, že? Nebo takový zveličování svých problémů. No a tak potom to je asi důvod, proč ty problémy jsou tak velké. Takže místo vyvyšování Pána, když zvětšuju ty své problémy, a to říkám, ještě si přidám, že to zveličím, tak to je asi pak důvod, proč ty problémy jsou větší než to smýšlení slova. Proto Pavel říká, to je jenom lehké soužení, to nic není. Jak se teda máme dívat na život a na ty problémy a na svět? To uzavřu tady tím veršem Římanům 8.18. Tam je to úplně nádherně řečeno. Římanům 8.18. Mám totiž za to, že utrpení nynějšího času se nedají srovnat s budoucí slávou, která na nás má být zjevena. Jinými slovy, cokoliv se tady děje a jak je to těžké, jak to jsou problémy, tak je to dočasné. I 10 let, když to je, tak je to pořád dočasné ve srovnání s věčností, ve srovnání s budoucí slávou, která na nás má být zjevena. Když se na to takhle díváme z té boží perspektivy, tak potom ty naše záležitosti a věci a problémy se prostě smrsknou, a protože si říkáme, to nestojí to za to. Je to tak malinké, že nestojí to za to. Takže ještě to tak jako zaobalím a pozbudím nás k tomu, abychom měnili způsob svého smýšlení, abychom dovolili Božímu slovu měnit způsob svého smýšlení tak, aby se tím náš život a naše budoucnost změnilo. To, jak člověk přemýšlí ve svém srdci, takový je. A znovu opakuju, s Bohem není nic problém, pokud ty si nemyslíš, že to je problém. Pokud ty si myslíš, že je to těžké, tak znovu zastavujeme Boží moc a umožňujeme, jak by si říkali v Kolským 2.8, ten první verš, dáváme tu cestu, jak Satan nás může okrást, jak skrze způsob, jakým přemýšlíme. Hlídejme si to,
to naše smýšlení a pořád si ho korigujeme tím Božím slovem, pracujeme se tam. Tak já se ještě pomodlím. Tatínku, děkujeme za tvé slovo. Děkuji, že nám ho odkrýváš. Děkujeme ti, Duchu svatý, že nám dáváš zjevení svého slova, že nás vyučuješ a že nás proměňuješ svým živým slovem, svým ostrým slovem. My se necháváme měnit tebou. My máme zálibu ve studování tvého slova. My vyvyšujeme tvoje svaté jméno a my ti děkujeme za to, že můžeme studovat tvé slovo. Že je nám světlem. Děkuji ti, Pane, že my můžeme vést vítězný život. Že my máme tvoji, my jsme naplněni tvojí nadpřirozenou mocí a tvojí autoritou a my vždycky můžeme žít vítězně. Já ti děkuji, Pane, že ty nám dáváš si uvědomit, že jsme hlava a ne ocas, že my jsme nahoře a ne, nikdy ne dole. Že my vždycky budeme stoupat výš a nikdy neklesneme níž. My vzhlížíme k tobě, Pane, a my jsme přemožitelé. My ti důvěřujeme celým svým srdcem, že ty nám dáváš to vítězství v každé situaci, že ty nám dáváš dokonalý pokoj, když my máme svoji mysl upřenou na tebe. My tě chválíme v každé situaci a my se radujeme, jak ty jsi řekl, že se máme radovat, protože není nic lepšího, než se radovat v našem Pánu a než se upřeně dívat, než mít upřenou svoji mysl na tobě. My se těšíme, Pane, a radujeme z toho všeho, co jsi nám dal. A my toužíme potom se o tom sdílet s našimi nespasenými sousedy. Ať vidí náš život, ať si ty oslavený, ne nás, Pane, ale svoje jméno oslavený. Ve jménu Ježíše.